Starý Sponec, moje jméno Větřík a vítám na herním portálu GameTeam.cz a na novém serveru Skyblock, který má nastavený sloty na 20. Myslím, že do budoucna se to bude zvětšovat. Co přináší tento server Skyblock pro vás, pro hráče, je úplná automatika, nepotřebujete k tomu admina, nic. Přináší to pro vás větší Skyblocky, větší možnosti, možnost přizvat si svý kamarádi na Skyblock, stavět spolu, po případě ho jenom ukázat. Samozřejmě hlavní věc, co to přináší, jsou úkoly nebo questění, takže budete moct dělat úkoly a za úkoly budou odměny. Dále, co to přináší, jsou obchody, jak můžete vidět tamhle z dálky. Samozřejmě vzhledem tomu, že toto je Skyblockový server, tak to sem přináší i možnost redstoneů, neboli redstoneů, že z různých pistonů a tak dále. A i dalších bloků, které lze skoupit a zkrášit si svůj super Skyblock. Jak vidíte, jsou tady i diabloky, emeraldbloky a různé další věci, co na klasickém Skyblocku nezískáte na S1. Tímto se taky na S1 pozastavují jakýkoliv vytváření Skyblocku. Skyblocky samozřejmě se mazat nebudou, vaše tvorba tam zůstává, můžete stavět dále, ale již nebude možný jakýkoliv Skyblock vytvořit a prakticky bude pozastavena i jakákoliv podpora pro tyto Skyblocky. Pro Skyblocky bude, nebo vlastně je primárně určen tento skvělý server, který se teďka vlastně rozjel. Nastartoval se včera 11.12., dneska je 12.12., takže už začínají přibývat hráči. Samozřejmě, jak jsem říkal, je zde VIP, to pro vás přináší to pro vás větší Skyblock, víc surovin na začátku, samozřejmě i speciální VIP shop, kde jsou věci navíc, kit VIP, heal, kraftění v inventáři a samozřejmě VIP hráče připojí automaticky na plný server. Takže neváhejte, přijďte si zapařit Skyblock, pokud jste příznivci Skyblock. IP adresu serveru vidíte celou dobu, co já povídám před sebou, samozřejmě bude i v popisku videa dole. A pokud máte chuť nebo zájem, můžete si přijít zahrát i Tekkit klasickýho nebo Economy server, který zde běží na herním portálu GameTeam.cz taky. Já vám přeju pěkný den a nezapomeňte navštívit náš Facebook, náš Twitter, naše super stránky, co máme s Bookem, a pokud se vám toto video líbí, dejte palec nahoru a sdílejte ho s dalšími svými kamarády, kamarádkami, pejskami, kočičkami a tak dále.